V tomto videu bych se chtěl trošku věnovat tábornictví a rozdělávání ohně. Nějak zvlášť moc na to netlačím. Z začátku pomaleji a pak se přidává na rychlosti. Vložím do hnízda z listí, které jsem tady nasbíral. Všem na posílení, protože to listí je vlhký, mám trochu troudu suchýho.
tak už ani nevím, jak dlouho to hoří, protože z té strany na to špatně vidím. Tak to je juka. Na líst se dá téměř na každém hřbitově. Uschlá, nikoho to nepobouří, naopak očistíte hrob. Už to starý trout.